Určitě už jste slyšeli o těch báječných výletech do cyklisticky nebývale vstřícného Rakouska. Ale zkusili jste je někdy? Malebné městečko Rec, česky též Reteč nebo Řešice, leží opravdu jen 5 kilometrů od našich hranic v části Horního Rakouska, které se říká Weinviertel, tedy Vinná čtvrť. Téma našeho dnešního dílu je tedy jasné. Konec konců i hotel Althof, v němž si můžete mimo jiné dopřát příjemné osvěžení ve venkovním vyhlídkovém bazénu s pohledem do okolní krajiny, je přestavěn z bývalého statku a vinařství. Odjíždím ze Starého dvora, tedy z Althofu, na náměstí a říkám si, jestli mi tahle jednoduchá němčina bude stačit i na komunikaci v infocentru. Ovšem při vstupu do Ička mě čeká příjemné překvapení. Biskot. Dobrý den, já vás nás vítám. Dobrý den, to je normální takhle, že tady mluvíte česky. Tady v příhraničí je to hodně časté, máme tady spoustu zaměstnanců z Česka a vlastně i moji rakouští kolegové hodně často hovoří aspoň nějakých základních pár věd také v češtině. Tak to je super, protože často se lidi bojí jazykový bariéry, tak tady se bát nemusí. Tady se bát nemusí. Milá slečna pochází z pouhých 12 kilometrů vzdáleného Znojma a tak její čeština není žádným překvapením. Jdeme tedy Znojemskou ulicí až ke vchodu do podzemí, které ovšem překvapením rozhodně je. Stěny podzemí vypadají na první pohled jako oprýskaná omítka obyčejného sklepa. Na dotek je to ale spíš jako když si u moře vykopete na písečné pláži hlubokou jámu. Drolí se pod prsty jako písek. Kdyby se veškeré chodby pod městem Rec spojily, což je víc než nadzemní síť silnic a je vybudovaný v morském písku, na který si sami můžete sáhnout a vás čeká pouť staletími. Podíváte se na historii vína nejenom v Recu, ale i v nejrůznějších epochách, jako byly Egypťané, starověký Řím nebo Řecko. Vinařská expozice v Reckém podzemí se na téma dívá ze zajímavé perspektivy. Nikoliv jak člověk začal pěstovat víno, ale jak víno přišlo k člověku. Třípatrový labyrint 20 km 6 až 20 metrů hlubokých chodeb je největším historickým sklepem v Rakousku a zanechá v nás doslova hluboký zážitek. Vynoříme se opět v Íčku přímo na náměstí, abychom zjistili, že nejen pod zemí, ale i na zemi je v Recu co obdivovat. Kolo máš sebou, to je výborný. Tak můžeš v klidu prozkoumat Weinviertel a poznat mnoho skvělých cyklostezek. Tady máte napsáno Alles mit der Zeit. Co to znamená? To znamená poklid Weinviertlu. Tady se sklidníš, odpočineš si a všechno jde o krok pomalej. Je to dokonalé místo k odpočinku. Renesanční domy na náměstí patří k jedním z nejvýznamnějších památek. Radnice, která tak trochu připomíná kostel, je opravdu rokokovou přestavbou renesanční svatyně. Tady se opravdu nikam nespěchá. Všechno má svůj čas. V kraji, kde pěstují víno, o tom jistě vědí své. Vyrážíme tedy do vinic. Ale ne jen tak nahodile. Když totiž zvednete hlavu od té zelené nádhery, spatříte na kopci mezi řádky hrdě čnít symbol města Rec, starý větrný mlýn. Recký větrný mlýn je v celém Rakousku jediný kompletní provozuschopný větrný mlýn. Je dochovaný ve stejném stavu jako v roce 1924, kdy byl zastaven jeho provoz. Od 1. května 2010 je mlýn opět v provozu. Zde ve Weinviertlu bývalo asi 40 větrných mlýnů. Při vhodném větru běží jeho lopaty a mohou tak plnit původní úlohu mlýnu. Mletí obilí na mouku na chléb a to je teď znovu možné. V době, kdy větrné mlýny nahradily modernější technologie, zachránilo našeho fešáka opět všudy přítomné víno. Jeho majitel se uživil vinicemi a tak nemusel mlýn rozebrat na stavební materiál jako většina ostatních. Díky vínu jej může dnes obdivovat až 90 000 návštěvníků ročně. Inu, jak my mlynáři říkáme, včerejší vítr mouku nenamelé. A tak se i já už vydávám na cestu a s větrem o závod se jedu prohánět místními vinicemi. Jízda vinicemi je oblíbená i na jižní Moravě. V Dolním Rakousku si ji můžete užít na 800 kilometrech. Z toho 400 jen v tomhle kraji Weinviertel. Nechybí pochopitelně ani sklepní ulička, kterou také známe z jižní Moravy.
Tahle v Zehlendorfu má na zhruba 1,5 kilometru na 90 sklípků se 150-letou tradicí. To vypadá jako úplně opuštěná mrtvá ulice. Ja, jetzt vielleicht. No teď možná, ale hlavně během vinařského jara a podzimu od poloviny srpna do poloviny října je to tu hodně rušné. Ulička se sklípky se otevře a koná se tu mnoho degustací vína a vinařských slavností. Je to tedy perfektní místo na krátké zastavení. Rakušané si na tradici potrpí, obzvlášť v Dolním Rakousku. Víno a zážitky, pohodu a jídlo má Recerland jako své motto. Drží se ho i Harald Polak, který svou restauraci vede jako vlajkovou loď gastrofilozofie dolnorakouské tradice, typické pohostinnosti a poctivé kuchyně. Harald není žádný kuchtík. Vedl restauraci v Burgtheatru ve Vídni a je předsedou Dolnorakouského spolku hostinských, kteří vyznávají stejnou filozofii a dodržují vlastní pravidla. Wir haben hier ein klasisches Gericht vom Schein mit Máme tu klasické jídlo z vepřového se třemi prvky, které k vepřovému patří. Je to jednak panenka, což je to nejhodnotnější maso. Pak tu máme dušený bůček a nakonec něco velmi tradičního, tedy jelito. K tomu máme mladé zelí s trochou jarní cibulky a chutnou silnou šťávu. Je to všechno, co k životu potřebujete. Nesnažíme se vymyslet něco nového, ale chceme nabízet kvalitu v příjemném prostředí s dobrým vínem. To tedy chceme a řekl bych, že tímto směrem jde stále více lidí. Opět nerad, ale opouštím Haraldovu restauraci v Retzbacherhofu v Unterretzbachu a opouštím tentokrát i vinice. Míříme do Národního parku Thajatal Podí. Rozkládá se na rakouské straně řeky Thaja, česky Dyje. Pohybujeme se tedy celou dobu Česku téměř na dohled, ale přesto, že jsme jen kousek za hranicemi, je to úplně jiný svět. Můžete si tedy užít doslova za humny něco, za čím jindy cestujete stovky kilometrů. Přitom prospekty, popisky, průvodci jsou většinou i v češtině a často i zaměstnanci jsou Češi. V Thajatalu jsou na Čechy zvyklí a mají je tu rádi. To ovšem platí po celém Rakousku. A platí to i o dětech. Mají tu pro ně environmentální dílny, dětská hřiště a další atrakce. Tou nejzajímavější jsou asi divoké kočky Karlo a Frida. Každý den v určitou dobu navíc předvádí své kousky při veřejném krmení. Divoká kočka je pro nás výjimečné zvíře, protože ve skutečnosti v Rakousku již vymřela. My jsme je v roce 2007 objevili v Národním parku Thajatal. V Rakousku se objevila i na dalších místech. Skvělé na tom je, že jsme divokou kočku považovali za vyhnulý druh a teď můžeme prohlásit, že se divoké kočky do Rakouska znovu vrátily. Já jsem vyfasoval další kočky, které mě vezmou na malou procházku. Na některá místa v parku totiž cyklisté nesmějí. Stojí to ovšem za to. Jednak není od věci se čtvrt hodinky protáhnout i pěšky a pak ten výhled je úchvatný. Nad městečkem Hardek se tyčí stejnojmenný hrad, v němž dodnes žijí jeho majitelé. Pod ním se vine řeka Thaja, jejíž vody plynule přechází v Dyji na české straně. Právě hraniční pásmo zachovalo Národnímu parku jeho nedotčenou tvář. Vracíme se zpátky do centra Národního parku a hledáme Petru. A tady je, mezi bylinkami. To je Požitek. Mimochodem Réva a Požitek je i název trasy, kterou jsme dnes ochutnali. Tak viděli jsme toho dneska hodně, ale zdaleka ne všechno, že jo? To je pravda. Viděl jsi uličku se sklípky, ale v Dolním Rakousku je ještě daleko více věcí k vidění. Na to potřebuješ víc času. Prostě, alles mit der Zeit. Pohodička, klid. A platí to nejen o Recenlandu, ale o celém Dolním Rakousku. Tak přijeďte. Bike. A die.